Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu. Jeho svátosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svátost Dalajláma potvrzuje, že se těší dobrému zdraví. Praktikujte soucítění pro míru milovný svět, říká jeho svátost Dalajláma. Čína zadržela 121 Tibeťanů a odpírá jim lékařskou péči. Jsem vděčný Tibeťanům v Tibetu, řekl tibetský exilový prezident. Tibeťané ve Švýcarsku protestují proti chystané olympiádě v Pekingu v roce 2022. Tibeťané již po 61. oslavili Den tibetské demokracie. Zástupci OSN požadují po Číně informace o místě pobytu Go Sherab Gyamtsa a Rinchen Tsultima. Tibetští buddhističtí učenci přednášeli o psychofyziologických přínosech buddhistické meditace na Světovém kongresu psychofyziologie. Evropský parlament vyjadřuje znepokojení nad pracovními programy v Tibetu. Kancelář velvyslance jeho svátosti Dalajlámy v Ženevě podává svědectví o stavu lidských práv v Tibetu. Jeho svátost Dalajláma promluvil o významu klidné mysli pro fyzické zdraví a potvrdil přitom, že se těší dobrému zdraví. Just this morning I checked by Tibetan doctor as well as modern doctor. They find my physical condition very good. So I believe not only just medicine, but my way of thinking, always peace. And on the basis, we all bigger level, entire sentient being, and smaller level, we on this planet, we all same. Jeho svátost Dalajláma hovořil ke skupině studentů, pedagogů a hostů Monfonské univerzity v New Jersey o vzájemné provázanosti štěstí, zdraví, životní pohody a budoucnosti země. Během svého projevu jeho svátost Dalajláma zdůraznil důležitost dosažení opravdového míru v demilitarizovaném světě a uvedl: Měli bychom prostě říci dost výrobcům a prodejcům zbraní. We human being created weapon. But sometimes we call that weapon for peace. But actually, the very sort of work, because responsibility of a weapon is kill. So therefore, in the past human history, without a weapon, I think world can be more peaceful. Jeho svatost Dalajláma znovu zdůraznil důležitost soucítění pro udržování klidné mysli, což povede k mírumilovnému světu. Skupina buddhistů z Asie požádala jeho svatost Dalajlámu o předání nauky o Chandrakirtiho pojednání Vstup na střední cestu a Chandrakirtiho vlastního komentáře k tomuto textu. Jeho svatost po dobu 2 dní odpovídal také na otázku, jak překonat úzkost, depresi a návaly panického strachu. Poradil účastníkům učení, aby se spíše naučili rozpoznávat příčiny utrpení a snažili se jej odstranit, než aby podléhali sklíčenosti. Jeho svatost Dalajláma začal dávat učení této skupině buddhistických praktikujících z jihovýchodní Asie před 15 lety. Již po druhé učení proběhlo online. Čínské úřady zadržují 121 Tibeťanů ve městě Tsa Wompo v okrese Seršul v Tibetu. Obvinili je z přechovávání vyobrazení jeho svátosti Dalajlámy a z udržování kontaktu s Tibeťany žijícími v exilu. Jedna ze zadržených, asi 50letá Tibeťanka Kelsang Dolma, je podle dostupných zpráv v kritickém stavu. Čínská policie v místě, kde jsou Tibeťané zadržováni, jí neumožnila lékařské ošetření v nemocnici. Byla odvezena do Seršulské okresní nemocnice, kde ji odmítli ošetřit. Zamítnutá byla i žádost o návštěvu jiné nemocnice. Má se za to, že správa nemocnic a policejní orgány spolupracují. Dukťang Chi z oddělení pro lidská práva Úřadu pro informace a mezinárodní vztahy tibetské exilové vlády vyjádřila znepokojení nad zhoršující se situací v Tibetu. The Chinese authorities, instead of providing treatment and medical care, has subjected her to detention, and she continues to be in the detention center as of now.
So we do not have the exact information of what condition she is suffering. However, it is concerning to hear that, Khesan Duma, for short she is more known as Kadru in her region, has been refused the permission to seek medical treatment from another hospital instead of the county hospital. So as per the international human rights law, including the Universal Declaration on Human Rights and International Covenant on Civil and Political Rights, which China has signed and ratified, specifically in Article 9 of these two law, in the human rights laws, says that no one shall be subjected to arbitrary arrest or detention. So it is very clear that the arrest of around 120 Tibetans by the Chinese officials in Zaoyombo is completely against international law. Kelsang Dolma setrvává ve vazbě s dalšími Tibetany, kteří byli svévolně zadrženi a kterým nebyla poskytnuta nezbytná lékařská péče. Kontroly místních obyvatel se zostřily už v březnu po smrti Tenzina Nimi, mladého mnicha z místního kláštera, který 19. ledna 2021 zemřel na následky policejního mučení. Během 61. dne tibetské demokracie zmínil tibetský exilový prezident Sichong Pempa Tsering Tibetany žijící v Tibetu a ocenil jejich nezlomnou odvahu a odhodlání při ochraně tibetské identity, zatímco čelí pokračujícímu zavádění represivních opatření v Tibetu ze strany Číny. Today, as we commemorate the 61st Democracy Day, we extend our heartfelt greetings to our compatriots in Tibet. No matter how much China's propaganda machinery make false claims of development, during the 70 years of so-called peaceful liberation of Tibet in its recent white papers, Tibetans inside Tibet have maintained indomitable courage and determination in the face of China's continued policy to exterminate the Tibetan identity, and they have been making all-round efforts to protect Tibet's religion, culture, language, and tradition, for which we remain deeply grateful. Hovořil o rozvíjející se demokracii v tibetském exilu pod vizionářským vedením jeho svátosti Dalajlámy. Uvedl, že tibetská demokracie urazila od počátku života Tibetanů v exilu dlouhou cestu a je nejdůležitějším zdrojem v udržení boje za svobodu a využití schopnosti Tibetanů. Tibetská exilová vláda oslavila 61. den tibetské demokracie v indické Dharamsale, sídle tibetského exilu. Na programu bylo vystoupení Tibetského institutu múzických umění, projekce poselství jeho svátosti Dalajlámy o důležitosti posilování tibetských demokratických institucí, předávání cen a diplomů tibetským studentům za jejich studijní výsledky, křest knihy o životě bývalého předsedy vlády a staršího bratra jeho svátosti Dalajlámy, Galo Dongjupa, a křest nového hudebního alba Tibetského institutu múzických umění TIPA. Tibetská komunita ve Švýcarsku a Lichtenštejnsku uspořádala cyklistickou manifestaci na protest proti chystané zimní olympiádě v Číně v roce 2022. Na počest tibetským mučedníkům si 80 cyklistů obléklo trička s fotografiemi Tibetanů, kteří se od roku 2009 upálili na protest proti čínské okupaci Tibetu. Cyklisté vyrazili z hlavního nádraží v Curychu a jejich cílem byl čínský konzulát. Členové tibetské komunity vyzvali mezinárodní společenství, včetně Mezinárodního olympijského výboru, aby vyslyšelo hlasy lidí utlačovaných čínským komunistickým režimem. Tibetané z Tajvanu, Londýna, Canberry, Japonska, Jižní Koreje a Francie oslavili 61. den tibetské demokracie. Při této příležitosti pokřtila kancelář velvyslance jeho svátosti Dalajlámy na Tajvanu ve spolupráci s tajvanskou parlamentní skupinou pro podporu Tibetu knihu v čínském jazyce, která pojednává o 17bodové mírové smlouvě a popisuje, jaké události a skutečnosti vedly k popisu mírové smlouvy. Cílem knihy je pravdivě informovat čínské čtenáře o několik desetiletí trvajícím čínském útlaku Tibetanů a současně odhalit čínské lži o mírovém osvobození Tibetu. Knihu vydalo nakladatelství Konjong Publication jako 43. publikaci tibetské kanceláře na Tajvanu. Tibetská informační kancelář v australské Canbeře ve spolupráci s australskou tibetskou komunitou uspořádala webinář s názvem
Tibetská demokracie v exilu. Jehož cílem bylo zvýšit povědomí Tibeťanů žijících v Austrálii o demokracii obecně a zejména o tibetské demokracii v exilu. Tibeťané v Japonsku a Jižní Koreji uspořádali virtuální oslavu, na které promítli video o vývoji tibetské demokracie z produkce Tibet TV. Pod obrovskou sochou Mariany byl v den tibetské demokracie na Place de la République v Paříži uprostřed stovek vlajících tibetských vlajek vybudován dočasný oltář s portrétem jeho svatosti Dalajlámy. Starostka a radní londýnské městské části Waltham Forest Elizabeth Baptist znovu potvrdila podporu tibetské komunitě a prohlásila, že je potěšena a poctěna, že se mohla připojit k oslavě Dne tibetské demokracie. V Londýně byla již 4. rok po sobě vyvěšena na oslavu tibetská vlajka. Tibetská komunita v Británii také oslavila 50. výročí svého založení. Oficiálně byla založena v roce 1971 hrstkou Tibeťanů žijících ve Velké Británii. Oslavy výročí se zúčastnilo přibližně 300 Tibeťanů a přátel tibetské komunity. Skupina expertů OSN předložila Číně dotazy ohledně zmizení 2 tibetských mnichů Go Sherab Gyamtsa a Rinchen Tsultima ve východním Tibetu. Pracovní skupina OSN společně vyzvala Čínu, aby bezodkladně sdělila, kde se nachází Go Sherab Gyamtso a jaké byly právní důvody zadržení a odsouzení Rinchen Tsultima. Tibetský buddhistický učenec Go Sherab Gyamtso byl 26. října 2020 zatčen v provincii Sichuan a od té doby není znám jeho stav a místo jeho pobytu. Go Sherab Gyamtso publikoval několik knih o tibetské filozofii a kultuře a klášterním vzdělávacím systému. Druhý mnich Rinchen Tsultim byl zadržován v izolační vazbě po svévolném zatčení čínskými úřady 27. července 2019. Až 23. března 2021 se objevily informace o tom, že byl odsouzen k odnětí svobody na 4,5 roku. Informace o bodech obžaloby, datu a místu soudního procesu zůstávají neznámé. Vůbec poprvé byly minulý měsíc řadou odborníků na Světovém kongresu psychofyziologie IOP 2021 prezentovány výsledky unikátních psychofyziologických a fyziologických studií provedených v tibetských buddhistických klášterech na jihu Indie. V rámci kongresu se konalo mezinárodní sympózium s názvem Psychofyziologie meditace, kterého se zúčastnilo mnoho odborníků z Ruska, USA a Indie. Evropský parlament ve Štrásburgu vyjádřil vážné znepokojení nad zprávami o probíhajících pracovních programech v Tibetu a vyzval k zajištění volného přístupu diplomatů a novinářů do tibetských oblastí. Zpráva o strategii Evropské unie vůči Číně přijatá Evropským parlamentem kritizuje a vyzývá komisi, aby vyjádřila své znepokojení nad čínským nařízením číslo 15, které požaduje, aby duchovní, včetně představitelů buddhistické a katolické víry, podporovali čínské komunistické vedení. Zpráva dále vyzývá vedoucí představitele EU a její členské státy, aby odmítli pozvání na zimní olympijské hry v Pekingu v roce 2022, pokud se situace v oblasti lidských práv v Číně a Hongkongu nezlepší. Poslankyně Evropského parlamentu Hilde Vautmansová ostře odsoudila kroky evropských zemí, které vytvářejí vazby s Čínou kvůli ekonomickým přínosům a zavírají oči před ambiciózní politickou agendou Číny a stále asertivnější zahraniční politikou. China is indeed a very interesting trading partner, and it's great for European business that many Chinese are now able to afford German cars, French wines, Natalie, and Italian fashion. But economic gains should not make us blind to challenges the Chinese Communist Party is posing to the liberal world order. Kancelář velvyslance jeho svatosti Dalajlámy v Ženevě podala svědectví o stavu lidských práv v Tibetu před švýcarskými poslanci na podzimním zasedání švýcarského parlamentu. Zástupkyně kanceláře Kalden Somo jménem tibetského lidu upozornila na systematické porušování základních práv Tibeťanů od brutální okupace Tibetu Čínou v roce 1959. Parlamentní skupina pro lidská práva ve spolupráci s parlamentní skupinou pro podporu Tibetu a dalšími organizacemi uspořádala slyšení s názvem Jednotné uplatňování strategie Švýcarska vůči Číně, úloha parlamentu při posilování lidských práv.
Kalden Somo také na probíhajícím 48. zasedání Rady OSN pro lidská práva vyzvala Organizaci spojených národů, aby posoudila čínskou rozvojovou politiku uplatňovanou směrem zhora dolů a její dopad na tibetskou náhorní plošinu. Zmínila snahu Číny bagatelizovat v rámci systému OSN univerzálnost lidských práv a destrukci nařízenou státními orgány ve jménu rozvoje a naléhala na radu, aby posoudila dopad vývoje v Tibetu na životní prostředí. As Rapporteur Gold states to assess the environmental impact of development, the Rapporteur and the Council's attention on China's top-down developmental policies and its impact on the Tibetan Plateau is long overdue. Under the guise of poverty alleviation and development, Tibetans' rights have been systematically violated by China. Over 2 million Tibetan nomads have been removed from nomadic grasslands. A prominent Tibetan environmentalist, Karma Santo, is currently serving 15 years of imprisonment under Trump charges. The land rights defender Anya Senta is jailed for 7 years for defending the rights of Tibetan nomads. China's continued crackdown on rights defenders and environmentalists is concerning. In short, China has brought more destruction than development. If this council continues to let China downplay human rights and emphasize state-led development, the fundamental values and the credibility of this council is at stake. Therefore, we urge the reporter and the council to assess the environmental impact of development in Tibet Autonomous Region and adjacent areas. Thank you. 48. zasedání Rady OSN pro lidská práva probíhalo od 13. září do 8. října 2021. To byly zprávy za poslední měsíc. Děkujeme, že sledujete zprávy na Tibet TV.